Městské muzeum v Ústí nad Orlicí probíhá bohužel už jen do konce tohoto týdne výstava fotografií Františka Sedláka. Rozšířena je také expozice připomínající Magdalenu Dobromilu Rettigovou. František Sedlák se narodil v roce 1890 ve Třemošné. Roku 1912 se přestěhoval do Ústí nad Orlicí. Celou první světovou válku strávil na italské frontě. Bojů se ale přímo neúčastnil. Byl rentgenistou, takže místo focení rentgenoval zranění různé kulky, střepiny v lidských tělech, až teprve po válce skutečně mohl začít fotografovat. Na výstavě si můžete prohlédnout některé budovy ve městě v podobě z minulého století, například nádraží nebo nemocnici. Nechybí ani pohled na náměstí nebo hilváty. Věnoval se úplně kompletně fotografické činnosti, takže samozřejmě vycházely jeho fotky v různých bedekrech, různých turistických publikacích. Se svým fotoaparátem, který si mimochodem také můžete prohlédnout, monitoroval i některé významné události. Například to můžou diváci vidět, jak i tehdy se přestavovalo kolem Mendriku toky řek, jak Tiché Orlice, tak Třebovky. Během návštěvy muzea si můžete povšimnout také rozšířené výstavy připomínající osobnost Magdaleny Dobromily Rettigové. Dozvíte se o jejím pobytu v Táboře, Přelouči nebo Litomyšli. Vystaveny jsou také některé její recepty. Je tady i několik věcí, které mohl používat manžel Magdalény, Jan Sudiprav Rettig, jak v soukromí, tak v zaměstnání. Expozice je laděna vánočně, takže jsou tady dobové hračky, které děti mohly dostávat jako dárek pod stromeček. Je tady i malé množství velmi starých vánočních ozdob, starých vánočních pohledů. Samozřejmě nechybí ani ukázky vybavení kuchyně z 19. století. Obě výstavy budou v Hernichově vile do 31. ledna 2016.